jsme to chtěli jako ukázat ten, ten rozkol jakoby v nás, že vlastně v těch 50. letech byla ta žena kultem jako tý dokonalý domácí ženy. Byla prostě dokonale nalíčená, dokonale oblíklá, ale přitom se usmívala u spotřebičů a vysávala a vařila a byla naprosto šťastná a okouzlující. A my jsme chtěli, aby prostě jsme byli takhle jako... Jako stepfordský paníčky. No, aby jsme takhle vypadali a aby jsme to něčím schodili. A to schození už vymyslelo tak. Jako antitalent na to oblíkání. Mě strašně nebaví nakupovat, ale fakt jako nenávidím to a nesnáším si zkoušet ty věci, takže a navíc jako mám vždycky stres v těch nákupních centrech, takže tam přijdu a vezmu si vždycky všechno černý. A pak od svých kamarádů dědím a od mého kamaráda stylisty, který mi dává ty hezký barevný hadry, tak to, já bych si to sama jako nekoupila. Nemám nic takového doma. Díky jako práci, kterou jsem měla, tak mám doma takový ty jako klasika, černý kalhoty, košile, jako aby člověk vypadal prostě. Teď jsem to změnila na kupu džín, kupu tenisek, hromadu triček a možná tak nějakých neforemných rychlých svetrů.